pásách z Merkuru, poháněn servy s úpravou. Už je vidět, že mám přimontovanou baterii pořádně. Zde je jako u tanku použito při zvedávání. A zde jsou kola prokládaná, protože se tam nevešla, aby to prostě dobře jelo. A dobře to jede. Jediný problém jsou serva, o které, když to jede třeba v terénu na sněhu, o které, když se zasekne sníh, tak to dál nejede. Většinou, když přejíždím nějaký rozjetej. Teď jsem si to rozstreamoval. Teď to musím streamovat zase. Tak. Místo kovových koleček jsou jako pohonná pásu použita gumová, jakož tomu je u rolby, protože na sněhu, když se navlhčila ty kovová, tak prokluzovala. Bohužel tyto gumové kolečka taky prokluzujou. Taky prokluzujou. Ale furt míň než ty originální. To je tohle? Ne. To je v pořádku. Tak. Ty mrovačky 100%. Tak, ještě se trochu projede.
No. Tak to ne. Pojďme se najel. Tam nabírám kabel. Tam tam padá pás jeden, je špatný. A on se někdy aj srovná, no, srovná se právě teďka trochu. Ne, nerovná se. Tam je co špatně. Tak se dá srovnat také na zpátečku. Jsem zkoušel před závaží určitě. Tak to nemělo dobrý efekt. Stojící závaží nelze přejet. Možná ležící. Zkusím je. Proč nejde přejet ležící závaží? Ho musíme dát tak něčím zapříčím. Něco tam musím vrazit, aby se mi neposunulo. Tak. Tak. Předveď, jak přejedeš závaží. Nepřejede ho prostě. Já chci vidět. Tak ho přejeď. Tak závaží to nepřejíždí teďka. Přejíždí to ale jiný bordel. Chce srovnat pás. To se padá. Se stává často, když to jezdí porčusu. Častěji ještě na sněhu. Ještě zkusíme tamhle ten Merkur. Jo, já jsem se zasekl tamhle. Jsem se zasekl. Vomostové jeřáb. No, servíčka nám už začínají trošku hřát. Bude by taky ne, aspoň ručně narovnám ty pásy. No, tady je vždycky potřeba u těch pásů je srovnat, uvést do vodících koleček, aby znova nepadaly. Ale už je to lepší, než to bejvávalo. Zjistil jsem prostě nové grifty pro tyhle pásy. Samozřejmě je stále co vylepšovat. Samozřejmě serva by bylo nejlepší zvednout. Víš, aby když jezdím ve sněhu, tak mě na nich nezůstávalo stát, protože pak to zůstane stát takhle o serva opřený a to nedělá dobře.
jdem dál. Tak, předveď, jak vyjedeš na tu krabici. Počkat, aha. Popředu to musíš vyjet. Utáhnu páčku. Tak, a jeď. Tak to ne, to není hodný. Tak zkusíme takhle nájezd. Tak se předveď. To už musí ale dát. Ale. Jo, to dáš? Jo, je tam. Tak, teďka sem do té velké placa, tak. To nepůjde. Já jsem chtěl spadnout dovnitř, no ale to nejde. Protože... Ale bude z toho sjet. To je nejdůležitější. Tak, teďka... Se nám zase jako... To se stává. Po podvozek, to není dobrý. To byl starý pásák, tohle to. Nefunkční. Protože serva podávají 100-násobně vyšší výkon. Tam se otočím. Wow! Jste vidět, jak to zůstalo stát ve vzduchu? Tak, to musíme vyřešit, takže tady tímhle s tím radši ne. Tak tímhle. Takhle, najedu. Ano. Ano, najedu. Tak, teď chytíme pásem trochu. Ne, ještě tímhle. Ano. Tak, a můžeme vyrazit. Tady máme karosu. A to se drá. Je to velmi odolná konstrukce, jak je vidět. Naštěstí serva nedostávají takový záběr, jako když by třeba náraz. Náraz je ani tolik ne. Jsou pěkně chráněný vzadu, je kvůli tomuto traverza. Samozřejmě asi ty HS 311 by to nezvládly. Tak dlouho. Sakra! Teď jsem to před chvílí zdolal. Tam se musí, teď jsem si to roztrimoval. Tam se musí najít takhle. Tak takhle. Jo, a jsem tam. Tak, teďka takhle. A uvázli jsme na podvozku. No,
a stačí.